Chtěl bych vás pozvat k našemu pořadu Moja mama vaří lepší jako tvoja, protože budeme pro vás připravovat jednoduché recepty a hlavně recepty ze surovin, které běžně můžete mít doma nebo najdete v lednici. Takže myslím si, že to bude pro vás dobrá inspirace a hlavně se jich zabavíte u toho a i dobře najíte, protože si to určitě potom vyzkoušíte.